se taky zavazou. To. Se taky za mnou. To jede na dráhu. Musí z dráhy startovat, no nesmíš nikam jinama, Martě. Kdyby jel stama, to nemůže jet stama. Když tam je ten most, tak stama nemůže jet. To jsou taky vůdci. Route Center Pier 761 ready for departure to 1 center. Pier 761 line up runway 21 center cleared for takeoff 180 degrees 5 knots. Tam. Line up runway 21 center and clear for takeoff Pier 761. And the red lights we see in front of us? Ignore the red lights, there are only 4 cars. Okay, thank you. Ignorujte červené světlo. Martinko už letí. No, ano. Ale on nejede. Musím tam na naší to zapoukané. Jak to jede? Na dráhu. Ne přece. By mohl zletnout. Sem. No. A tam je dráha. Tady, vidíš. Tak, vidíš? Kdyby vyjel víc tam, to tam nemůže vidět tam. Tam nemůže vidět tam. On jede. On jede a blinká. Že bude startovat, to musí. To letí. No. To úplně až tam dál.